to babu. No baba, co syn ile brat? Do Patryka. Od kogo? Od kogo? Przeczki. Tata. A ty ma obradzanie. Ukaż mi to. O, czy tamte też my to ukaliście? No to super. Ja tak nie wiem. Ja bym znowu musisz nadal. A będzie. To znowu ani nie. Tady nieco projedu, nieco wokiho. Muszę podívat. To projedu, jo. Nie, to ja to zatím budu kamerovat. Ne, ty nemůžeš kamerovat. Kuka, já budu kamerovat. Když si to rozbalit. Ale ještě to nemáme to. Tak nejdřív ty rozbaluj, potom půjdeme my. Ty, ale Patryček asi tady má něco velkého, ale. To Patryčka. Pod dědy. Hezky, on umí číst už. To jsem teda dělal. To jsem taky teda dělal. Ty pán za mnou vejda. A tam je i na ukazovačce Tajland. Bábu. Však dávej mu dárky jeho. Patřička od dědy. Dávej mu. No takhle tam. Nějaký karáky z toho. A ti budu podávat, jo? To bude ten, kde si mám.